Tak dnešní ukázka realizace je extra zajímavá, se domnívám. Nacházíme se ve švédském závodě Volvo Penta, kde je instalován výkon kotelny 3x600 kW s megawattovou zálohou. Jdeme se podívat do kotelny. Kotelně je jeden olejový kotel na řepkový olej 1 MW. Janfire 600 kW. Druhý kotel Janfire 600 kW. A třetí kotel je realizace s pořádkem Multibio 600 kW. A kotel s hořákem je řízen PID regulací. Požadavek je neustále dodávat do výrobních hal 80 stupňů teplou vodu. Plus minus 1 stupeň. To hořák Multibio samozřejmě umožňuje. Zde vidíte řízení kotelny. Kotel je osazen cyklonem. Regulátorem tahu. Teď se pokusíme podívat oknem na provoz hořáku. A nyní jedeme na minimální výkon. Tak okolo 200 kW. Protože je tady dneska poměrně teplo. A požadavek na teplo je malý. Je detailní záběr na způsob opotelnění. Popel se táhne z popelného prostoru kotly a odtahuje se dále dopelníkem mimo budovy. Za zdí je kontejner na popel, který se pravidelně uváží. Vše zajímavé je řešení dopelní cest na pelety a vlastně pro všechny tři kotle, jak pro Multibio, tak pro kotle Janfire, spíše pro hořáky Janfire, protože výrobcem kotlů je jiná firma. Můžeme se podívat na výrobní štítek kotle. Je to 600 kW kotel, 600 kW kotel. Tak teď už nezbývá jen doufat, že se postaví nová hala, tak tady bude zaměstnancům firmy Volvo Penta teplo. Děkuji za pozornost.